Tak jo, když jsi ten kanál teda založil, mohl bych na něm natočit nějaký to video, zatím to jenom jedno a odběratelů je taky nějak pomalu, přímo asi nula. No nic, jdeme k dnešnímu tématu. Když jsem přemýšlel, jaký téma dneska rozebrat, koukl jsem na Facebook, tam jako samá blbost. Na Instagram, plno nahých zadků. Na Twitter nějaký politický sliby a co by mohlo být. Nebo lítost pubertáku, ty bohužel přišli na to, že Twitter existuje. Ale o čem bych mohl dělat téma? Už to mám. Uděláme si téma přímo o sociálních sítích, takže jdeme na to. Sociální sítě jako takový jsou úžasná služba. Mají možnost to, aby se lidé, kteří jsou od sebe několik kilometrů vzdálení, mohli bavit o různých věcech, tématech a neutráceli zbytečně tak třeba kredit, pokud si mají přeplacenou kartu. Prostě je to ideální možnost, jak spolovat lidi. Jenže bohužel, pokud vznikne nový nápad, tak se časem objeví ty nápady využít, anebo prostě nepochopí ten koncept původní myšlenky, ty spojování těch lidí. Vezmeme si třeba například Facebook. Dříve to byla platforma, kde jste se mohli prostě klubit svýma fotkama, rozebírat své zážitky z dovolení. Byla to paráda. Teď otevřete Facebook a je to jeden bulvární článek za druhým. Je tam sdílený plno falešných informací. Proba lidi. Já mám přátelí, plno lidí, kteří sdílejí falešné články. To, že by je sdíleli, mi tak ze satiry. Dobře, beru to, je to skvělý, ale ty lidi, oni tomu věřejí. Prosím vás, nezdílejte tyhle články. Podle mě, jako mi třeba přijde nenormální třeba sdílet článek o tom, že nějaký herec zemřel. Víte, jaký to musí být třeba pro tu rodinu, když plácnu 10 000 lidí sdílí na Facebooku, že její otec a manžel zemřel. Zkuste si to představit vy. Že byste jenom otevřeli Facebook a tam by byl článek, že vás třeba otec nebo bratr, sestra, dokliv umřeli a sdílelo to kvanta lidí. Bylo by vám to nepříjemný. Takže jakoby ty falešní články tím autorům tyto píšou jenom o jedno, jenom o reklamu. Takže prosím vás, falešní články ne. Další takovou skupinou jsou lidé, ty se často bojí právě spíše na Instagramu i na Facebooku je najděte. Už nějakým počtu jako dříve, ale pořád tam jsou. Ale jsou to lidé typu já vám dám like, vy mi dáte like. Vy mi dáte like a já vám koupím zmrzlinu. Prosím vás, pokud máte takovou facebookovou stránku, ano, můžete požádat fanoušky nebo sledující na Instagramu o like. Je to normální, neslibujte jim nic. Ty fanoušci, když jim dáte tu nabídku, aby měli možnost vám ten like dát, tak si to musí zvolnout sami. Nedávajte jim žádný dárky, protože vás nakonec nebudou sledovat kvůli tomu like, kvůli tomu, že je zajímáte, a budou vás sledovat právě kvůli tomu dárku. Takže dostanete dárek a ve velkém případě vám potom zruší odběr nebo sledování. Takže pokud opravdu chcete mít fanoušky, tak dělejte něco, co tu masu osloví, tu skupinu určitých lidí. Jasně, můžete se pokoušet dělat videa, články, fotky pro všechny, ale bylo pro určitou skupinu lidí. Hlavní je, aby to bylo vás. A jako poslední bych zakončil něco, co je docela relativně nový, a to, že Facebook a YouTube vlastně se budou snažit odstraňovat uživatele nebo mazat příspěvky uživatelů, který zastaví nějaký konspirační teorie. To znamená,
hlavně půjde o Ameriku, kde prostě o konspirační teorie můžete zakopávat každý druhý krok, protože věřte mi, tam něco udělat, kterou se tam je konspirační teorie, že jste iluminát, UFO, anebo že jste svobodný zednář. Tady v Česku těch konspiračních teorií není moc, teda kromě toho, že vlastně ty nějaké konspirační teorie. Jasně, máme tady pár věcí o Babišovi, ale tam je to věc názoru, že Okamura z jiné planety už tam víme, že SPD o politice ví úplný houby, to už taky dáno víme, to není konspirační teorie, to je fakt. A vlastně nějakým stresný konspirační teorie politice. Politika taková na těch sociálních sítích bude pro hodně stran nebo spolků, to pro ty sociální sítě jim s tím častým spojení právě s těma potenciálníma voličema. Ovšem, každý politik lže. A pokud vám říká, že mluví pravdu, lže dvojnásob. Pamatujte si, blíží se volby a zase budou slibovat hry doly, hlavně na sociálních sítích. Takže jako se těším na ty názory, proč já jsem blbec, že jsem blbec, že jsem volil tamtoho a s tím jsou nejlepší. Jak jsme zabrali politiku. A konspirativní teorie, takže vlastně tady ta čas informativně je na nule. A já taky. Asi já se nyní vzpomenu, že mám tenhle kanál, tak něco snad natočím, tak ahoj.